ale pokud máte případ, kdy má, dejme tomu, 50% společnosti a pořídí si dalších 50%, tak a v obchodním rejstříku to bude zapsáno jako 100% podíl, tak tam došlo k navýšení podílu a i u toho navýšení podílu se testuje nabývací cena. To znamená, že jestliže měl od roku 2010 50% podíl, který navýšil v roce 2019 a v roce 2020 celou společnost prodal, no tak se bude testovat nabývací cena. To znamená, že jestli původní nabývací cena byla 100 tisíc a teď to bylo 10 milionů, tak nabývací cena celková je 10 milionů 100 tisíc a osvobozeno bude 100 tisíc ku 10 milionů ku 100 tisícům a neosvobozený příjem bude poměr 10 milionů ku 10 milionům 100 tisícům. To znamená, přestože reálně je to 50 na 50, tak tady vidíte, že ten neosvobozený příjem je výrazně vyšší než ten osvobozený. Dá se to obejít tak, tady tohleto, dá se to obejít tak, že zákon o obchodních korporacích, konkrétně si myslím, že to je paragraf 132, tak umožňuje, aby jeden člověk držel více než jeden podíl na společnosti. To znamená, že pokud by nedošlo k navýšení podílu, ale držel dva samostatné podíly na společnosti, tak jsou to dva majetky a každý má samostatný režim. A pak samozřejmě, že pak by osvobozený příjem byl z prodeje toho prvního podílu a neosvobozený příjem by byl z prodeje toho druhého podílu.